Dámy a pánové, slyšíte můj úžasný hlas ovlivněný trochu Rýmy a slyšíte ho v jedinečném podání bez Jirky Bigase, který zde dnes není. budu pouze já vyprávět vám novinky, už toho radši nechám. Prostě You're a jednoduše, Solorn. Pokud jste sledovali dění na našem webu, tak vám určitě neuniklo, že jsme se včera večer sice nevidem ale textově věnovali State of Play, tedy prvnímu State of Play v letošním roce v režii Sony. Jak jsme vás informovali už předem, tak Sony chtěla mluvit o PlayStation VR 2, chtěla mluvit o Suicide Squad Kill the Justice League a také o nějakých dalších titulech. Myslím, že probíhaly docela divoký spekulace, co tam bude, nebude, co se tam objeví a tak dál. Sledovali jsme to všichni tři, tedy já, Jirka i Kristýna, sepsali jsme to a já vám teď tady na tomhle místě shrnu relativně rychlé, ale samozřejmě i s dostatkem nějakých detailů u některých věcí, co se probíralo a o čem to vlastně celý bylo. Tak ta první věc, to už jsem tady zmínil, Suicide Squad, Kill the Justice League, ačkoliv to chronologicky nebyla ta první věc, tak ale byla ta nejdelší, byla to ta hlavní věc, na kterou byl celý ten State of Play zaměřený, takže zabrala skutečně největší část té stopáže. Bylo to těch avizovaných asi 15 minut. Jak jsme už věděli dopředu, ta hra dorazí letos 26. května na PC, PlayStation 5 a Xbox Series. My jsme v rámci té včerejší ukázky na State of Play mohli sledovat nový gameplay zaměřený na kooperaci samozřejmě, to znamená kooperaci těch postav, který už asi znáte, pokud jste se o ten titul zajímali, to znamená Harlequin, Deadshot, Captain Boomerang a taky King Shark. No a mohli jsme sledovat prostě kombinaci jejich schopností, já se k tomu dostanu za chvilku. Nebylo to to jediné, co jsme tam mohli sledovat do toho videa a během toho tak promluvali i vývojáři samozřejmě a mluvili o nějakých dalších detailech. Tak v první řadě autoři slibují, že spoustu věcí, co mají lidi od Rocksteady rádi, tak v téhle hře jednoduše najdou. a potrhují, že je to skutečně to pokračování tedy Batmana, ne samozřejmě jeho příběhu z té arkamské série, ale prostě pokračování tohodle, téhle linie. To jsou oni, kdo to dělali a prostě Suicide Squad Kill the Justice League je duchovní pokračování, navazuje na ten Arkham řekněme. Ale samozřejmě, kromě těch známých věcí a věcí, které si asi spojujete s Rama od Rocksteady, tak samozřejmě výváři přinesou i spoustu novinek. Mluví, nebo mluvili o tom, že zatím ten Arkhamverse jsme sledovali jenom pohledem Batmana a to může být trochu otupující po těch hrách, který prostě už vyšly a třeba to mohlo někoho už přestat tolik bavit. Takže teďka jednoduše dají možnost sledovat tenhle ten svět, i když nikoli v Gotham, ale Metropolis očima má padouchů, protože o to tady jde. Chronologicky se Suicide Squad, Kill the Justice League odehrává pět let po událostech v Arkham Knightu. Brainy, jak zautočí na zemi, doslova zotročil Metropolis a Justice League, ačkoliv se snažili její členové. Bojovat s tak to úplně nezvládli a vlastně se staly jeho pohunky. V podstatě to, co jste mohli vidět v těch různých trailerech, ať už to byl Superman Flash nebo právě Batman, tak jsou skutečně pod nadvládou Brainiaka. No a proto už přichází jenom ta poslední záchraná akce, kterou mají na sedmím padouši z, Just, z Suicide Squad. A ti samozřejmě se budou snažit Brainiaka zlikvidovat a zase navrátit světu řád, aby zase oni mohli bojovat proti. Justice League, tak aby to prostě dávalo pořád smysl v tomhle univerzu. Co se týče rozdělení těch postav, já myslím, že už to bylo patrné z těch předchozích videí, ale přesto výváři na to kladli znovu ten důraz, takže Harley Quinn to je prostě holka, která je velice mrštná, takže využívá svoji akrobaci, je neustále v pohybu, to je takový moto, který se k ní pojí. Deadshot, to je zase expert na zbraně, využívá třeba jetpack, takže to je samozřejmě další atribut, který budete moci s ním využít. King Shark, to je klasický tank, je brutální v soubojích, má velkou výdrž oproti ostatním. No a Captain Boomerang, to je zase člověk, který je velice rychlej a má v zásobě spoustu triků, který má schopný oklamat nepřátele a možná i svoje v úvozovkách přátele ze Suicide Squad. V té hře bude celá řada dalších postav, které nebudeme sice moci ovládat, ale vstoupí do toho příběhu, ať už tak, že budou vlastně našimi protivníky. Byť třeba protivníky proti své vůli, to jsou ty členové Justice League, ale budou to samozřejmě i postavy, které jsou třeba neutrální v tomhle pohledu a budou vám trochu pomáhat. Takže třeba Tučňák, tady bude pan pingvin, tak ten vám bude pomáhat. No, co se týče Metropolis, tak výváři mluví o tom, že je to doslova opak toho Gotemu. Gotem je temnej, takový jako jak to říct, no, možná bez nějaký naděje. Metropolis je sice zmítaná tím útokem Brainiaka, ale to je prostě barevný svět se spoustou třeba soch, zlatých soch Supermana, protože to je prostě to místo, kde on je doma, takže má to jinou náladu, nebo prostě má to takový jako jiný směřování. Mělo by to působit na hráče trochu jinak. Ve hře bude spoustu střelných zbraní, užijeme si spoustu kostýmů, který budete moci těm jednotlivým postavám dávat. Můžete hrát solo i v kooperaci od dvou až do čtyř hráčů, ale na rozdíl třeba od Arkham ne Arkham Knights, ale Gotham Knights, tak tady vlastně když budete hrát solo, tak vždycky u vás budou ty ostatní postavy, které pak bude ovládat umělá inteligence. Takže tady jako nebudete hrát úplně sami, budete jenom ovládat jednoho člena Just Suicide Squad a ty ostatní prostě bude ovládat AIčko. Ale zase máte možnost mezi těma hrdinama přepínat, takže uh, skutečně můžete chvilku hrát za Harlequin a pak být třeba Deadshot, takže to je uh, celkem dost na vás. Uh, navíc výváři taky mluvili o tom, že koncem příběhu uh, to neskončí, budete moci hrát dál uh, Suicide Squad, Kill the Justice League a to proto, že ta hra bude mít ty prvky live service titulu, takže bude přicházet nový obsah, nový mise, nový kosmetický věci, uh, mluvilo se o mikrotransakcích, které ale nebudou pay to win, budou tedy uh, pouze uh, se týkat těch kosmetických kosmetických záležitostí a dalších a dalších věcí, které prostě mají udržet tu hru při životě. Otázkou samozřejmě je, jestli to bude žádoucí, jestli to budou hráči chtít nebo ne. Já nechci vůbec hodnotit tu hru, to bych si nedovolil, ještě jsme ji nehráli, nechci ji rozhodně nějak odpálit, ale nutno říct, že teda třeba na tom oficiálním chatu včera, dobře, nemusí to být úplně nějaká megaprůkazná průkazná metrika, ale přesto se tam objevovalo spoustu jako unavených smajlíků, zetek a jako takových těch zvolání, no tak dál, pojďme, pojďme, dál, tohle nikoho nezajímá. Já neříkám, že to nikoho nezajímá, to určitě ne, ale prostě Suicide Squad možná není úplně to nejzářivější, co DC Comics nabízí a myslím, že je to trochu cejtit. Tak uvidíme, třeba to bude super hra a budeme na ní prostě pět chválu, určitě jo, ale to téma i v mém případě teda úplně nerezonuje s tím, co bych já tak jako chtěl nebo očekával. Ale to je jenom můj prostě soukromý pohled, to neberte jako nějaký ultimátní soud. Pojďme dál, pojďme k tomu bloku, které se řešily hry pro PlayStation VR 2. Je to pochopitelný, tím celá ta akce začala, protože se PlayStation VR 2 začalo před dvěma dny prodávat, čili ano, dává to smysl. A vývojáři, respektive zástupci Sony, mluvili ještě před State of Play o tom, že budou mít pro hráče oznámení nějakých dalších titulů, které budou dostupné v průběhu letošního roku a některý možná už docela brzo. Já to vezmu trochu telegraficky, samozřejmě uvidíte jednotlivý trailery nebo střípky z nich, na celý se můžete podívat, buď to na kanále PlayStation, na YouTube nebo u nás. Ta první hra, kterou zmíním, to je Foglands, atmosférická roguelike akce, má být ještě letos, budete tady hodně bojovat, bojovat s monstrama, budete lútit, budete si vybavovat tu svoji postavu, tak, abyste našli dobrý build, dobrou, dobrý nastavení toho, jak budete konkurenceschopný v tomhle tom neúprostném světě. Když se vám to nepodaří, tak zase pojedete od začátku a když se vám to bude držet dostatečně dlouho, tak budete prostě hodně dobrý. Výrazná stylizace, nevypadá to vlastně vůbec špatně, ale berte to tak, že je to prostě vr hra, takže určitě se bude snažit prodat i takový ty prvky, který to VR chce těm hráčům demonstrovat, jako je to pohybový oládání samozřejmě a využít to trochu k tomu, abyste měli malinko jiný zážitek než na počítači nebo nějaký placatý verzi. Další hra, která tady byla ukázaná, to je Green Hell VR. Taky má být ještě letos, to je Survival, který se odehrává v amazonském deštném pralese. Sami Výváři o tom mluví tak, že to má být nejautentičtější a nejkomplexnější survival ve VR, jaký můžete zažít. Řešíte ty obvyklé věci, jako je hlad, žízeň, zranění nebo útoky nějakých predátorů, ale tím, že to je ve VR, tak to prostě prociťujete. Jo? Jste tam, jste to vy, koho se to dotýká, ten zlomený kotník a ta velká žízeň. Tak uh, snad to bude fungovat. Z těch ukázek to nevypadalo špatně, Uvidíme, snad se k tomu dostaneme a snad to budeme moci nenutně hodnotit, ale aspoň minimálně nějaký dojmy z toho nasát. Další hra to je Synapse, to je nová hra od autorů Hereko jako Freckle nebo Phantom Cover Ops, a to je záležitost, kterou vývojáři navazují i na Far Cry VR Dive into Insanity. To jsou taky autoři této záležitosti, čili je to celkem vidět na té na záležitosti. Zase first person akce se spoustou střelných zbraní, ale tak taky třeba s používáním telekineze, ta hra vyjde ještě letos, video není, není špatný, zase těžko hodnotit, ale jako nějakou, nějakou takovou, jako, jak to říct, esenci toho, že by vás to mohlo zajímat, pokud VR máte, já v tom vidím určitě. Jo. Co ale mě zaujalo asi nejvíc, protože mám rád zdrojovou látku, je to hra, která se jmenuje Journey to Foundation a pokud už tušíte, tak samozřejmě se budeme bavit o Foundation, tedy o nadaci od Izáka Asimova, která se nedávno dočkala té svojí seriálové adaptace a teďka se chystá i videohra pro virtuální realitu. Je to sci-fi samozřejmě, je to inspirovaný přímo tom nadací, má to dorazit ještě letos na podzim, Stoji je kanadský studio Archiakt a hrdinou je Ward, agent Imperia, který narazí na přeběhlíky, ti se snaží dostat do nadace a tady přichází určitý rozkol myšlenkový, bude to i takový psychologický trochu, protože vy řešíte, komu vlastně pomoct v té hře, jestli jim nebo zabránit jejich vstupu do nadace, takže vás čekají různé debaty, rozhodování, budete muset ovládat svoje emoce, tak, abyste prostě se rozhodli správně, ale čekají vás samozřejmě i přestřelky nebo průzkum toho světa opět za použití virtuální reality a těch atributů, kterými virtuální realita disponuje. Přijde mi to docela fajn, možná to není úplně ta hra, kterou bych potřeboval, inspirovanou nadací nebo, nebo adaptující nadaci, ale lepší než nadací do oka samozřejmě. No a když jsme u těch očí, tak poslední titul je Before Your Eyes, možná už jste o něm slyšeli, protože tahle hra vyšla už v roce 2021 na konkurenční VR systémy, ale teď se chystá i na PlayStation VR 2. Je to hra, pro kterou nepotřebujete ovladače, ovládá se jenom mrkáním očí de facto, nebo pohybem očí, a je to hra, která má být taková melancholická, taky trochu psychologická. Máte v ní nechat rozproudit vlastně nějaké emoce, protože vy tady budete prostě prožívat život toho protagonisty doslova od začátku do konce. Nebudu asi víc jako říkat, pokud to neznáte. Myslím, že ten trailer naznačuje celkem dost. A to vypadá, to vypadá docela dobře. To vypadá jako trochu experimentálně, ale vlastně dobře. No a pojďme dál. Pojďme na ty další tituly, ještě toho je docela dost. Další byl Resident Evil 4, který se myhnul, objevil se nový trailer, v něm samozřejmě k vidění nový lokace, nebo nový lokace, který jsme ještě v rámci toho chystaného remaku ještě neviděli. Samozřejmě postavy, souboje, bosové, to všechno, co asi od Resident Evil 4 očekáváte. Ukazuje se, jak se ta hra prostě bude hrát. Jsou tam přímý záběry na nějaký gameplay, takže v tomhle. Hledu určitě potěšující video. Navíc přišla informace taky, že brzy bude k dispozici demoverze, ale vzhledem k tomu, že ta hra vychází už 24. března, tak doufám, že ta demoverze dorazí už někdy teď. Vývojáři z Capcomu ale pro ní zatím nepřišly žádný konkrétní datum nebo termín, takže musíme čekat dál. Další hra, která se probírala, to bylo Destiny 2 Lightfall, tedy ta velká expanze pro Destiny 2, která dorazí už na konci února, konkrétně 28. února. Samozřejmě ne na ps ale i na ostatní. Na ostatní verze. Tady jsme mohli sledovat video, který teda dopředu upozorňovalo, že všechny záběry jsou z PC, což teda pro akci e, směřovanou samozřejmě e, k modrému týmu na PlayStation od Sony, tak to nebylo úplně průkazný, to jsem se tak jako pousmál, e, když jsem to sledoval, ale budíš. A samozřejmě tady prostě ten trailer má jenom nalákat na to, že už se blíží to vydání, nepřišlo tam nic převratného ve smyslu nějakého oznámení, takže pořád platí to, co už zaznělo dřív. A pokud hrajete Destiny, tak víte, e, část nového příběhu, e, třeba potřídat nový raid bude k dispozici samozřejmě, nebo nějaký nový změny, které se týkají kraftování věcí. Takže tohle všechno a mnohem víc logicky nebyl na to úplně prostor odhalovat, co všechno Lightfall donese. Další věc, ta potěšila mě velice jako hodně osobně a to byl Baldur's Gate 3. Říkáte si, Baldur's Gate 3 na prezentaci Sony? Ano, chystá se konzolová verze, ale konkrétně vlastně bych měl říct verze pro PlayStation 5, žádná jiná další se nekoná a nevycházím samozřejmě pouze z toho videa, který bylo prezentovaný včera na State of Play, kde většinou, když je to od Sony, anebo z druhé strany, když je to prostě od Xboxu přímo, tak se většinou nezmiňují další platformy, na který může ta hra potenciálně výjít. Takže mě zajímalo, jak se k tomu Larian postaví a oni skutečně souběžně s tím videem, tak jak se objevilo v rámci toho programu State of Play, tak vydali prohlášení na Twitteru nebo oznámení a řekli, že skutečně ta hra míří pouze na PC a PlayStation 5, takže žádný Xbox. Tam ta hra nedorazí, takže uh, tolik k tomu. No a PlayStation 5 verze bude k dispozici ve stejný den, uh, jako vyjde PC verze, a s tím se pojí to další důležité oznámení. My jsme měli vágní náznaky od Larianu, že to bude letos, že to bude letos v létě. Bude to 31. srpna, tak zní to nový, nově oznámený datum vydání. Jsem na to nesmírně zvědavý, jsem zvědavý, jestli to konzolové oládání vstoupí i do té PC verze. To by mohlo mít uh, dva takové outkamy. Uh, někoho by to mohlo trochu štvát, že se to skonzoloidní a to PC nemají příliš rádi. Ale z druhé strany, já hraju na Steam Decku dost často. I Baldur's Gate, ten se tam hraje trochu jako prase Kost, ale uh, furt to jde, protože prostě ovlate uh, kurzor, uh, kurzor pomocí trackpadu, ale pokud by to mělo to konzolové ovládání nějak hezky vytvořený a bylo by to v té PC verzi, tak si myslím, že na Steam Decku by to bylo o dost příjemnější. Ale to všechno uvidíme až časem. Další titul, který se zmínil, to byla Chia, uh, Jirková oblíbená hra, na který se naučil, uh, kde leží nová Kaledonie. Ano, to je ta hra z nové Kaledonie, velice uh, pěkně uh, vizuálně stylizovaná záležitost. Příběh o kultuře folkloru, hudbě, tamnější o způsobu života nových Kaledonianů. A taky uh, se speciálním twistem, kde vy vlastně můžete interagovat se zvířaty až do té míry, že se vlastně těma zvířatama stanete. Uh, viděli jsme nový video a co je důležitý přišlo datum vydání konečně 21. března, pokud na tuhle hru čekáte. Pak se zmínil Street Fighter 6, docela dlouho, řekl bych. Představovali se nové postavy, nebo nové postavy. Postavy, které jsme zatím ještě v trailerech o Street Fighter 6 neviděli. Takže Zangief, Kemi, to jsou samozřejmě postavy, které velice dobře znáte, pokud znáte i tuhle sérii, ale byla prezentovaná i nová postava, postava Lily. 2. 6. tahle hra vychází, celkově bude mít 18 bojovníků k dispozici a určitě se bude ten raster zase rozšiřovat později. Další Wayfinder, to je akční free-to-play RPG, který bylo představený už loni na Game Awards, stojí zatím studio Airship Syndicate, ty dělali třeba Darksiders Genesis nebo Ruined King League of Legends Story, takže celkem prověřený tým. Viděli jsme nový trailer a stěžení informací toho traileru bylo oznámení otevřený bety, která připadá už na 28. února. Registrovat se můžete na oficiálních stránkách téhle hry na webu, pokud vás to zajímá a už na konci února za několik dní doslova se budete moci pustit tedy do toho Testu. Další titul to bylo Humanity, ačkoliv je to titul, který tady byl prezentovaný trailerem, nazvaným Reveal Trailer, odhalovací trailer, tak hra Humanity není úplnou novinkou. Jak si díváte na ty záběry, tak vidíte, já budu krátce popisovat, že v této hře hlavní roli hraje masa lidí, kterou vy máte možnost nějakým způsobem ovládat. Ovládat jí, tím, že třeba ta masa lidí sleduje pejska, takže můžete ovládat toho Pejska a ti lidi za ním jdou. Případně můžete dávat nějaké ještě jako konkrétnější povely, jako aby vyskočili nebo aby zahnuli a tak dále. No a tímhle tím způsobem, tím, že budete ovládat tu masu lidí, tak můžete řešit logické hádanky. A to je vlastně gro této záležitosti. Nicméně ta hra, jak už jsem říkal, byla představená už v roce 2019, taky shodou okolností na State of Play. Stojí za ní studia Inhance a Tha konkrétně pak designér japonský Yugo Nakamura a ten vlastně na začátku experimentoval s tou hordou lidí, s nějakým fyzikálním enginem, s nějakou umělou inteligencí a nakonec toho takhle udělal tu hru. Ta hra měla být už v roce 2020, nakonec vyjde až letos a dozvěděli jsme se, že vyjde v květnu, zatím bez konkrétního termínu. Je to logická hra, to je pochopitelný, budete mít až 90 levelů k řešení a pokud pořád váháte, Pardon, a chtěli byste uh, zjistit jako víc, jestli to je zábava nebo není, tak je k dispozici demoverze a tam je asi 10 úrovní, který můžete vyzkoušet a nějakým způsobem to proběhnout. Další titul to byl Goodbye Volcano High. Taky titul, který už byl představený dřív. Jedná se o takovou tu adventuru z prostředí uh, střední školy, kam ale nechodí lidi, uh, nýbrž tam chodí dinosauři. A je to taková ta věc, která samozřejmě... Uh, jsou tam dinosauři, ale řeší se v ní ty věci, které řešíte na střední škole, tak tahle věc už je celkem jako známá, někomu se líbí, někomu se nelíbí. Nosnou informací tohohle traileru, který tady byl, je datum vydání a to připadá na 15. června. No a úplně poslední hra, která tam byla, nebo o který jsme tady psali, nebo budeme mluvit, tak je bojovka, to něco v krku, to je hrozný, Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections Chápete, od Bandai Namco přichází další díl bojovky Ultimate Ninja Storms. Je zaměřený logicky na Naruta, Boruta a další. Oslavuje 20 let anime Naruto, nabídne více než 120 hratelných postav, samozřejmě připomene slavné bitvy z toho seriálu nebo z toho anime, střety s těma postavama a tak dál, Míří na P4 a na ps 5 a na PS5 poprvé v historii téhle série Ultimate Ninja Storms ta hra poběží v 60 fps, takže pro milovníky bojovek určitě dobrá zpráva. No, tím jsem vyčerpal všechno, co tam bylo, až na jednu jedinou věc, tu jsme nechali zvlášť, ale vlastně vy nic nepoznáte, protože to dneska pořád mluvím já. A tou poslední věcí je odhalení nabídky her v předplatném PlayStation Plus měl bych říct PlayStation Plus Essential, ale prostě ty hry, které dostáváte v úvozovkách zdarma za cenu toho předplatného každý měsíc na PlayStationu. Uh, jsou to následující tituly. Battlefield 2042, který bude docela dobrý. Uh, to je verze PS4 a PS5. -ková. Pak Minecraft Dungeons. PS5 verze a Code Wayne PS4 verze, samozřejmě běžící i na PS5, ale nikoli v nativní verzi. Tyhle ty tituly budou k dispozici od 7. Do, pardon, od 7. března do 3. dubna, takže ještě nějakou dobu to potrvá. A co je takový vtipný, tak vlastně Sony předběhla po dlouhý době líkra Bilbilkuna, který ho tady často zmiňujeme a citujeme, a který opravdu jako už přes rok byl schopný nebo je schopný vždycky dopředu odhalovat, jaký tituly se tam chystají. No a sám byl to vlastně docela vtipně glosoval na svém Twitteru. Říkal, je, že já jsem to úplně zapomněl, že je to v play a že by to tam mohli oznámit, ale to nevadí, příští měsíc si to určitě dáme. Takže je to takový jako vtípek, kdy se mu vlastně předušila ta šňůra, kdy tedy Sony předběh, teďka Sony předběhla jeho. Těžko říct, jestli to dílo náhody, jestli to sledujou, jestli to ví, ale asi jo, jestli to bylo záměrný, jestli to nějaký vtípek, kdo ví, každopádně takhle to dopadlo. No ale od Sony nebudeme odcházet příliš daleko, protože další novinka ta se týká PlayStationu VR 2 jako takového, a není úplně příjemná, protože se týká určitých problémů, které začínají hrásit hráči s ovladači Sense. Ne každý, kdo si koupil PlayStation VR 2, si bestarostně užívá hraní. Jsou hráči a združují se například na Redditu, ale samozřejmě ty odkazy na problémy, které zažívají, najdete všude možně, na sociálních sítích nebo na diskuzních portálech, který zpravuje sama Sony ke konkrétním hrám nebo k hardwareu. A mluví o tom, že jejich ovladače Sense, a převážně to jsou praví ovladače, jim nefungují ve všech hrách korektně že se nehlásí tlačítko X nebo tlačítko R2, respektive tedy trigger, a že je to samozřejmě problém v některých hrách, protože to jsou celkem stěžení tlačítka X pro, nebo křížek pro potvrzování, samozřejmě R2 spoušť, jo, taky ovládá spoustu věcí. A že prostě jim to jednoduše nefunguje. Ale všimli si, a na tom se víceméně shodují, že zatímco v nějakých hrách to vůbec nefunguje, tak v některých těch hráči se stejným ovladačem jenom pár sekund poté, co do té hry přepnou, tak žádný problémy nemají. Nebo třeba v menu, v menu konzole nebo v menu nějakých her, že žádný problémy nepociťou, Že se to opravdu týká jenom nějakého vybraného množství her, kde to nefunguje. A tudíž došli k závěru, že je to asi nějaká softwarová chyba. Už existují nějaký takový ty zaručený řešení, jak to opravit nebo jakým způsobem se s ním pořádat, někdo prostě říká zapnout vypnout, někdo říká mačkat ty tlačítka tak dlouho dokud se to nějak neoživí, někdo říká rekalibrovat to a tak dál. Zatím to jsou jen takové uživatelské uh, řešení, protože sama Sony se k tomu zatím nikde nějak nevyjádřila, nebo minimálně ne tak, aby si toho uh, větší procento hráčů všimlo. Uh, zatím ta linka podpory uh, je hluchá, ale uh, pokud se ten problém bude vyskytovat pořád a pokud o něm hráči budou mluvit, tak nepochybuju, že na to pak Sony nějakým způsobem narazí. Ale jak říkám, zatím se zdá, že to je spíš softwarový problém a že by snad nemělo jít o nic vážného, o nějakou výrobní vadu nebo, nebo, nebo nedej bože, ještě něco horšího. Takže Snad je to v pohodě a snad se to nějakým způsobem opraví. Každopádně i u nás, tady, myslím, jeden z našich čtenářů nám psal, že ho to postihlo, takže je vidět, že to opravdu jako je necelosvětový, ale že se to může vyskytnout u nás, stejně jako třeba v Americe, kde se o tom referuje. Další novinka, ta se týká Mortal Kombat, týhle z slavný bojovkový série. Pokud ji máte rádi, tak víte, že poslední díl, jedenáctka, už je nějakou dobu venku a že Ed Boon, tedy autor Mortal Kombatu a lodivot Netherrealmu studia, který Mortal Kombat vyvíjí, takže už několikrát tak jako naznačoval, že se něco chystá, zároveň ale třeba před Game Awards jasně řekl, že žádný oznámení na Game Awards nechystá, takže tím zase hráči trochu zklamal a pak zase naznačoval a říkal, no to oznámení už asi brzy, ta hra by mohla být v roce 2013, 2003 samozřejmě, jsem o 10 let zpátky. A že už je to jako na spadnutí, no a hráči říkali, tak, tak jo, tak, tak, je to teda prostě Mortal Kombat 12, nebo, nebo Injustice 3, ne, Injustice 3 to není, je to Mortal Kombat 12 a oficiálně potvrdil Warner Bros. Jenomže nedošlo vlastně k nějakému oznámení nebo odhalení k něčemu plnohodnotnému, Uh, jenom v úvozovkách uh, prezident Warner Bros. David Zaslav během zveřejňování finančních výsledků řekl, že chystají Suicide Squad, nějaký další tituly a potrhl, že toho prostě bude hodně, včetně očekávaných her, jako je Mortal Kombat 12 nebo právě Suicide Squad Kill the Justice League. Jejichž vydání je naplánováno na letošní rok a s velkými ambicemi. Takže takhle vlastně došlo k oznámení Mortal Kombatu 12 a ještě tedy k té informaci, že to má vít letos. Uvidíme, jak na to bude reagovat Netherrealm, jak na to bude reagovat Ed Boon, ale myslím si, že když už to je takhle jako venku, že by to oznámení už nemuselo být příliš vzdálený. Takže uvidíme, zbývá jenom chvilku počkat a určitě se dozvíme něco víc. No a když jsem u Warner Bros., tak ještě musím zmínit Hogwarts Legacy, protože to je samozřejmě jejich jako teďka nejzářivější klenot, řekněme. No a i k němu se vyjádřili a poprvé Warner Bros. zveřejnil množství prodaných kusů. Takže se držte stolu, je to 12 milionů kopií za teda pouhý nějaký dva týdny od vydání, což je, myslím, potržení toho všeho, co jsme tady už o Hogwarts Legacy ve smyslu toho úspěchu říkali, byť to byl úspěch měřený těma dostupnýma statistikama, veřejnýma, jako je množství diváků na Twitchi, jako je množství hráčů na Steamu, jako je umístění v žebříčku prodejnosti na Steamu a tak dále. Takže to je jenom potvrzení. 12 milionů kusů opravdu velký číslo. A celosvětové tržby momentálně jsou na hranici 850 milionů dolarů. Takže asi se to podařilo. A to ještě podotýkám, není venku verze pro P4 a Xbox One, ta jde v dubnu, a pak verze pro Switch, která vyjde v červenci. Nepochybně tam dojde k nějakému boostu. Já neříkám, že to bude jako větší vlna než doposud, ale určitě ten graf tam bude mít ten kopec, protože to je samozřejmě významná věc a je tady spoustu hráčů, třeba i takových casual hráčů, kteří si nutně nemuseli koupit novou generaci konzolí PlayStation 5 nebo Xbox Series, ale jsou to přesně ty hráči, kteří mají rádi hry Potra, J.K. Rowling, její práci, její svět, fantastický zvířata a chtějí se to zahrát, takže já očekávám, že to ještě bude mít docela jako velký ocas, ten žebříček nebo spíš ten graf těch prodejů, takže v hledu určitě velký úspěch. Ostatně sám prezident společnosti říká, že jsou nadšení a na to, jak, jakou odvezvu má Hogwarts Legacy u hráčů, nových fanoušků a recenzentů po celém světě. Pak taky prezident Warner Bros. Games, to znamená té herní divize, David Hrad, říká, že náš vývářský tým ze studia Avalanche přinesl úžasný, vysoce Kvalitní zážitek z kouzelnického světa, který skutečně naplňuje fantazii fanoušků o životě v Pradavicích. A naše vydavatelské týmy provedly celosvětově působivou kampaň k uvedení hry na trh. Automaticky, v momentě, kdy se zmínil ten úspěch, takhle konkrétně, tak se znova otevřelo to téma A co DLCčko. A tak se tak jako mluví o tom, že asi by mohlo přijít, ale asi až budou venku ty verze pro P4, Xbox One a taky Switch. Čili, že to může ještě nějakou dobu trvat. No ale to není to jediné, co se řeší v souvislosti s Hogwarts Legacy a tím úspěchem, protože magazín Giant Freakin' Robot, ačkoliv ho tady nezmiňujeme jak často, ale dostanu se k nějaký jeho kredibilitě, tak ten tvrdí, že má exkluzivní informace o tom, že se Warner Bros. momentálně domluvá s HBO na seriálu Hogwarts Legacy, nebo seriálu, který vychází z té doby, ve které je Hogwarts Legacy. Jinak řečeno, že to prostě má být seriál, který nemá být ze světa Harryho Pottera, nebo z období Harryho Pottera, ani ze fantastických zvířat, ale ještě předtím, a to by právě se dělo na tu dobu Hogwarts Legacy, tedy konec toho 19. století. Giant Freaking Robot je magazín, který, jak říkám, tady necitujem, ale oni na to jdou celkem od lesa. Oni ve zprávě, u který jako cítili, že jí budou citovat média, který často na Giant Freaking Robot nechodí, tak do té zprávy hodili odkaz na svoji speciální sekci na tom webu, která je celá složená jenom z potvrzených informací, se kterými má tenhle magazín přišel, co by spekulacema. A těch je fakt hrozně moc, je jich tam opravdu strašně moc. Nejsou to všechno nějaké jako mega převratné věci, ale i tam jsou takový nějaký. Uh, nicméně jsou to věci, které se týkají seriálů, filmů, filmových společností nebo třeba streamovacích platform a je tam toho fakt hodně. Já jsem na tady prostě vytáh věci typu, jako že oni tedy jako první mluvili v rámci spekulací o tom, že bude Patrick Stewart hrát v Deadpoolovi trojce, stejně jako třeba Hugh Jackman, že bude hrát v Deadpoolovi trojce, že Henry Cavill nebude hrát Supermana uh, nebo že se chystá seriál Blade Runner v područí Amazon Prime a spoustu takovýchhle zpráv z toho rozsahu. Takže tím já, jako říkám, dobře asi něco ví, asi ty zdroje mají a uh, dám-li stranou skutečnost, že by to dávalo smysl vytěžit tu značku nebo vytěžit Hogwarts Legacy, tak se prostě zdá, že to asi je pravda a asi teda uh, se něco takového odehrává. Ale furt to nemusí znamenat, že se ty strany dohodnou a že ten seriál vznikne uh, nebo vznikne v dohledný době, abych to řekl takhle. Další novinka, ta je taky vlastně nejdřív postavená na určitý spekulaci nebo neověřený zprávě, ale tu zprávu se pak podařilo v průběhu dne docela rychle ověřit. Týká se designéra, producenta, herního vývojáře, legendy herního vývoje, Shinjiho Mikamiho. Člověka, který se samozřejmě spojujem s celou řadou slavných her, v poslední době je to Evil Within nebo Ghostwire Tokyo, ale předtím jsou to samozřejmě věci jako Resident Evil, samozřejmě záležitosti jako Dino Crisis, jako je Onimu Devil May Cry, ne všude, ten jeho vklad byl takový, že ten vývoj vedl, ale uh, u těch uh, her se prostě pohyboval, ať už třeba jako producent, anebo i jako designer. A tenhle člověk končí ve svém vlastním studiu Tango Gameworks, který založil už v roce 2000. 10. Ta zpráva, jak říkám, byla nejdřív spekulací, přišli s ní redaktoři magazínu True Achievements a vlastně ti tedy řekli, že Shinji Mikami je na odchodu, že končí a vlastně jela taková ta linka, jako co to znamená, jako že končí, takže končí studio Tango Gameworks, nebo končí tím, že odchází a založí jiný studio, nebo bude pracovat někde jinde, to je zvláštní nebo odchází do důchodu a už nikdy nebude dělat žádné hry. To vlastně pořád nevíme, ale Tango Gameworks to po nátlaku médií a fanoušků skutečně potvrdili, řekli, že prostě on opravdu odchází, že je to už naplánovaný a že skutečně už nebude brzy pracovat v Tango Gameworks. Pořád ale, jak říkám, nevíme, co bude dělat dalšího. Tak já se dovolím jenom takovou jako rychlou rekapitulaci, část už jsem z toho zmínil, ale alespoň malinko, kdo je Shinji Mikami, narodil se v roce 65, Uh, začal pracovat v Capcomu v roce 1990, uh, dělal na Resident Evilu, stál u zrodu už zmiňovaného Dino Crisis, jako poradce nebo producent dělal na té Onimuše nebo třeba Devil May Cry, pak po odchodu z Capcomu vedl vývoj hry Vanquish od Platinum Games, pak pomáhal se Shadows of the Damned od Grasshopper Manufacture a my jsme o něm v minulosti, ale ne tak, ne, ne tak dávný, psali uh, právě v souvislosti s tím, že on často mluvil například o tom, že herní designéři jsou na vrcholu, když jim je kolem 30, až 40, je mu je 57, nebo bude mu 57. Mluvil o tom, že by si chtěl udělat jednu poslední hru, pak taky říkal, že je potřeba dávat prostor mladším, který to převezmou samozřejmě a dát jim ten prostor, aby se ještě od těch veteránů něco naučili. Takže jako to odcházení nebo to loučení už tady bylo několika letí, nebo několik let se tak jako přetřásalo, tak je to asi ono. To by byla teda škoda, řekl bych, že by herní svět přišel o fakt jako významnou personu a bylo by mi to docela líto, když to řeknu takhle. Nicméně, pojďme dál, je to neúprostný, kola se prostě točí, takže se budou točit i ve Forze Horizon 5. My jsme o tom mluvili, že před tou akcí State of Play a bylo to konkrétně od 18 hodin včera, tak Microsoft, respektive Playground Games uspořádali svůj vlastní, svůj vlastní prezentaci a na ní odhalili další velkou expanzi pro Forzu Horizon 5. No a ta expanze už je na dohled, protože vyjde 29. března a jmenuje se Rally. Adventure A to, myslím, celkem potrhuje to, co v této záležitosti budete dělat. Jirka správně typnul, že se dostaneme do nové oblasti. Uh, ta oblast se jmenuje Sierra Nueva a je to oblast, která samozřejmě je uh, uspůsobená pro to, aby se na ní jezdilo offroad, aby se na ní jezdilo rally. Je hodně prašná, nabízí spoustu šotolinových úseků, nějakých uh, sutí a tak dál. Ale uh, kromě toho taky různé duny, uh, je tam les plný nějakých palem, různý krátery. A tak dále. Takže opravdu uh, offroadový ráj. No a tam budete prostě jezdit. Tohle je to rally uh, na kilometrech uh, zajímavých silnic uh, a cest. Sami výváří mluví o tom, že je to největší rozšíření, který kdy pro Forzu Horizon vyšlo v rámci uh, celé té existence série. Uh, a že samozřejmě hráči budou muset uplatnit uh, svůj jezdecký skill, svoje schopnosti, aby zvládli všechny ty zatáčky, skoky, uh, různý prostě deformované píseční cesty a tak dále. Tak dále. Uh, logicky v této v tomhle rozšíření, budou k dispozici nový vozidla, konkrétně 10 nových vozidel. Je to třeba Ford F-150 Lightning Platinum, nebo třeba speciální Volkswagen Baja Beetle uh, Class 5, uh, upravený v nějaký té uh, verzi Hunigen. Pak je to třeba Ford Focus RS, nebo já na mátku mám tady celý ten seznam, ale chci říct něco zajímavého, tak třeba třeba Polaris RZR Pro 4 truck z roku 2021. Vůbec nevím. Ale ten tam bude Taky. Samozřejmě pak máte možnost trochu si upravit, uh, upravit ty vozidla, takže to samozřejmě nemizí. Uh, ve hře nebo v tom rozšíření budou taky ty jako nový rekvizity, různý nové uh, předměty a věci, které uh, potrhují tu atmosféru toho offroadového závodění. Uh, taky budete moci si vybrat tým, za který budete závodit, a jsou týmy, které znáte, pokud jste hráli Forza Horizon 5. Jsou to Horizon Raptors, Grid Reapers, Apex Predators, uh, to jsou týmy, ke kterým se můžete přidat. A pak ve finále vás čeká velký souboj všech těch ambasadorů tohoto festivalu. Uh, rozšíření uh, Rally Adventure bude součástí balíčku Premium Edition, Expansion Bundle nebo Premium Addons. A pokud je nevlastníte a nedostanete se uh, tedy k tomu rozšíření pomocí uh, platby, kterou jste učinili už nikdy v předchozích krocích, tak uh, jednoduše můžete koupit uh, tenhle ten balíček nebo to rozšíření za uh, nějakých 20 dolarů nebo ekvivalent 20 dolarů. Game Pass verze to nebude obsahovat. Budete se vlastně muset povýšit tu, tu verzi na Game Passu právě o jeden z těch balíčků, abyste měli tu prémiovou, tu prémiovou vrstvu a mohli se k tomu DLCčku dostat. Takže tolik k tomu video samozřejmě říká ještě mnohem víc a ukazuje mnohem víc. Další novinka ta se týká hry No Man's Sky, protože No Man's Sky se 22. února, tedy v době, kdy vyšel PlayStation VR 2, dočkal updateu velký updateu, který měl samozřejmě tedy přinést v první řadě tu podporu PSVR 2. Ale nakonec se ukázalo po vzoru předchozích velkých updateů od Halo Games, že to není jen tak a že to prostě není jenom podpora PlayStation VR 2, ale že je tam toho opravdu hodně navíc i pro ostatní hráče, který třeba vůbec VRko nemají. Celý to rozšíření, a já říkám rozšíření, se jmenuje fraktál. Samozřejmě, co se týče toho VR 2, tak nebo PlayStation VR 2 tak samozřejmě výváře obecně mluví o tom, že si hráči užijou ostřejší obraz v porovnání s tou první generací, logicky texturuje rozlišení, že do toho všeho je zapojená technologie AMD FSR, aby to bylo co nejplynulejší, můžete líp pracovat třeba se štítem, můžete líp ovládat tu hru, protože plně využívá ovladače Sense, to je taky důležitý říct, je vylepšený stavení základen v tom VR, -ku, lepší pohled na galaktickou mapu, nějaký další vlastní přístupnosti nebo prvky přístupnosti, aby se vám vám to hrálo pohodlně, aby vám nebylo špatně z toho a tak dál. A ta ukázka toho, že se to netýká jenom PlayStation VR 2, pak přichází s tím, že jen tak mimo děk je napsáno, že pokud máte PlayStation VR 1 a hrajete No Man's Sky právě ve VR, takže s ovladačem DualShock 4, tedy ovladačem PS4, takže můžete nově využít gyroskopické ovládání nebo to pohybové ovládání prostě v menu, ale samozřejmě i v té samotné hře. A to se mimochodem týká i Switche. Takže pokud hrajete na Switchi, tam samozřejmě bez VRka, tak i tam můžete nově použít ovládání gyroskopem. Což je pro někoho docela jako deal breaker, někomu se to fakt hodně líbí. No a co se týče těch obecných věcí, které se týkají té tý hry jako takové, bez nutnosti uh, mít to výjárko tak jsou to věci jako třeba nová expedice, expedice Utopie, kdy se budete snažit systém Bakin, dřív prosperující systém, který kypěl životem, ale teď se tam prostě už žádný život neobjevuje, tak máte možnost tenhle ten systém zachránit, takže obnovit vlastně všechno, co tam bylo. Čili to je taková jako věc, která vás trochu bude držet za ruku, ale dávám nějaký smysl. Pak třeba byl upravený katalog těch všech vašich objevů, na který narazíte v průběhu hraní téhle té hry. Fauna, flora, různý minerály a tak dále, takže budete moci se vracet k tomu, co jste viděli. Úpravou prošlo HDR, -ko. ta hra má novou barevnost nebo upravenou barevnost, líp třeba zvládnutý stíny, můžete si přehodit zbraň do druhé ruky, pokud chcete, a to se týká i toho VR, což je určitě super. Pak tam budete mít nějakého nového holografického parťáka, se kterým můžete si pokecat, nastavení jazyka například, že v té hře si můžete nastavit, nebo bude možný mít prostě jiný jazyk, než jaký máte nastavený jazyk konzole, na který to hrajete. Na Switchi se poprvé objeví ty příběhové mise z Trace of Metal, které byly v dispozici na těch jiných platformách, ale na Switchi ještě ne. vylepšení efekty kouře, lepší havarovaný modely lodí nebo rozbitý základny, je toho prostě hodně. Ten update, který byl, nebo ta aktualizace, prostě, která je popsaná v tom článku, tak zabírá 20-30 prostě scrollů. Fakt jsem až jasnul, co dalšího výváři Dialog Games do té hry přidali, ale je to super, určitě tenhle ten servis hráči uvítaj, je to všechno bezplatný podotýkám. Další novinka, ta se týká český starý dobrý Mafie, tedy té Mafie, která vyšla v roce 2002, říkám to dobře? říkám to dobře, abych stejně tady neutrhl zase nějakou ostudu, protože já tady napsaný nemám a vždycky si to takhle s nepříjemním, ale jo, je to určitě, je to určitě 2002, že jo, to všichni ví, ano, tak jsem to řekl dobře. Týká se téhle té hry, Mafie 2, ale netýká se oficiálního obsahu, týká se modifikace, kterou jsme už na Vortexu loni v létě představovali, ta modifikace se jmenuje Rise and Fall a je to modifikace, která vám do hry přidá úplně nový příběh, a nejenom to, a je to příběh, který se týká Salieriho, když ještě nebyl Donem, a vlastně budete sledovat tu cestu, ten jeho vzestup, a pak asi i nějaký pád, když je tam Rise and Fall, tedy do toho bodu, ve kterým ho s Tomem v jedničce mafie potkáte. Zatím s tím modem stojí skupina, která se jmenuje, nebo si říká 7K. Jak jsem říkal, už loni v létě my jsme to u nás podrobně představovali vrátíme se do Lost Heaven, ale ne do 30. nejbrž 20. let. Čeká nás tedy příběh Salieriho a dalších postav, který pak ovlivnili jeho život, ale život třeba i Morela. Venku je nový trailer, takže ten asi sledujete. Na základní musím říct, že to vypadá jako fakt super. Rok a půl na tom ty autoři pracovali, poslední měsíce pilovali všechny různé mechaniky, tak aby to všechno fungovalo dobře. Vycházeli i ze zpětné vazby z demoverze, která byla k dispozici loni v říjnu. No a tvrdí, že ani to rozdělení na dvě části, a to je nutný říct, protože tohle je jen part one, takže by to nemělo být jako příliš znát ve smyslu uh, velikosti, protože i tak ta part one, ta první část, je podle autorů uh, tohle z toho modu uh, jeden z největších, nebo jedna z největších modifikací, která kdy pro Mafii přišla. Co v ní je? Částečně jsme to viděli v tom videu. Jsou to nové postavy, jsou to nové lokace, jako nějaký nový restaurace, palírna, pánský klub nebo třeba zpřístupněný kostel v Oakcoudu. Jsou tam nové zbraně, nový auta, který se logicky chovají jinak, protože to, jsou to 20. a ne 30. Je tam uh, vylepšený celý městský systém, aby to město působilo živěji. Je tam víc animací, víc druhů, nějakých těch uh, obyvatel, kteří tam chodí po těch ulicích. takže... To je samozřejmě dotažený dál a s aktuálního možnostma hardwaru to prostě autoři té modifikace mohli udělat. To, jak je velká ta modifikace, tak je docela fajn, když to postavíte do kontrastu s velikostí samotné základní hry. Ta modifikace má asi 3 GB a ta samotná hra asi 2 GB nenamodovaná. Takže už tam je vidět, že opravdu na to makali. Důležitým prvkem z toho modu je taky dubbing, ačkoliv není profesionální a řekl bych ani poloprofesionální je amatérský, ale tím já jako to nehodnotím, to jenom konstatuju. Že ho prostě dělali amatéři, tak tam prostě je můžete celou tu záležitost tedy pěkně poslouchat v češtině, což mi přijde jako super. A ačkoliv, jak říká autor téhle modifikace, si prostě lidi na ten neprofesionální dubbing v tom demu nebo v těch ukázkách trochu stěžovali, tak prostě tohle je to, co oni dokážou. To je to maximum i za použití prostě nějakého pečlivého přístupu od zvukaře, který se to snažil prostě vyčistit, vyvážit a tak dále. Tak prostě lepší to nebude, ale v tomto případě si myslím, že to je celkem dost pochopitelné. Vytelný. Navíc do té hry, kromě dabingu třeba přidali i úplně novou hudbu, stojí za ní Miloslav Burda. Takže opravdu vidět obrovská péče, něco, co prostě je od fanoušků k fanouškům. Co se týče druhé části, to znamená pokračování tohoto modu nebo dokončení, tak výváři ještě nemají úplně jasno. Chtějí ale tam dát spoustu dalších věcí, jako je třeba prodávání zbraní, prodávání oblečení, vozidel, dokonce i nemovitostí, ale. Tohle všechno si vyžádá nějaký čas a doslova, tedy tak, jak autoři uvádějí, je ta dvojka ještě v nedohlednu. Takže budeme muset počkat, ale i tak si myslím, že prostě je to super a možnost si to zahrát je opravdu za rohem, protože ten mod vyjde v sobotu. Čili pokud nemáte plán na víkend, tak zhůru do Lost Heaven a podívejte se na příběh Dona Salieriho. Pojďme ale my tady k další hře a tou je Assassin's Creed Syndicate, slyšíte dobře, Syndicate a zmiňuji ho proto, protože Syndicate byl jednou z mála her, která v době, kdy přišel PlayStation 5, tak nebyla zpětně kompatibilní, tedy z té P4 verzi hratelná prostě na PS5, šla spustit, šla hrát, ale vykazovala celou řadu různých glitchů, různého publikávání a dalších věcí, a to je teď konečně opravený. Nic víc k tomu vlastně nemám, protože nic víc dalšího výváři neřekli, čili pokud jste to chtěli hrát, tak... Uh, už můžete bez nějakých otravných glitchů, bez nějakého blikání, uh, čili uh, jenom stáhnete prostě peč na tu P4 verzi, kterou hrajete na PS5, a všechno bude korektní a funkční. Další novinka se týká hry Atomic Hard, uh, nikoliv ale ve smyslu obsahu nebo věcí k té hře jako takový, ale týká se postoje ukrajinské vlády, řekněme, nebo části ukrajinské vlády, konkrétně Ministerstva pro digitální transformaci, uh, který vystoupilo uh, proti hře Atomic Heart od uh, společnosti Mundfish, která. Uh, Sídlí oficiálně na Kypru, ale má kanceláře i v Moskvě. Podle náměstka ministra Alexandra Borňakova by se ta hra měla přestat prodávat na Ukrajině. Tohle ministerstvo chce poslat dopis společnostem Sony, Microsoft a Valve, ať skončí s distribucí digitálních kopií na území Ukrajiny. V komentáři pro portál DevUA, ale Borňakov řekl, že podobné stanovisko by chtěl, aby zaujali tyhle distributoři i v souvislosti s prodéma ve zbytku světa. Jednoduše, aby přestali tu hru prodávat celosvětově. On sám říká, Borňakov, vyzýváme k omezení distribuce této hry kvůli její toxicitě, potenciálnímu sběru nadhráčů hráčů a možnosti jejich předávání třetím stranám v Rusku, jakož i potenciálnímu využití peněz získaných z prodeje hry k vedení války proti Ukrajině. Své argumenty Borňakov opírá o informace z médií, z nichž je podle něj patrný, že hra vznikla za přispění ruských společností a bank, které podlehají sankcím a jsou pro Rusko strategicky důležité. Zároveň taky Borňakov apeluje na hráče, aby tuhle hru i ignorovali A snaží se lidem na západě, a tím myslím skutečně na západě, v Americe a dál, vysvětlit, že studio Mandfish nikdy nezaujalo jasné stanovisko, ve kterým by odsoudilo válku nebo Putinův režim. Já k tomu jenom dodám, že společnost Mandfish komentovala tu situaci 16. ledna letošního roku. Já budu citovat, aby nedošlo k nějakému překroucení řekli, zaznamenali jsme otázky týkající se toho, v jaké pozici jsme. Chceme vás ujistit, že Manfish je vývojářské studio s týmem zaměstnanců z celého světa, které se zaměřuje na inovativní hru. Je bezesporu sporu mír podporující organizací a stojí proti násilí na lidech. Dál ale uvedli, že se nechtějí vyjadřovat ani k politice, ani k náboženství a uvedli jenom, že co by globální tým jsou zaměřeni na to, aby se hra Atomic Heart dostala do rukou hráčů po celém světě dlužno dodat, že Sony, Microsoft, Valve nebo třeba francouzský vydavatel hry Atomic Heart, tedy Focus Entertainment, tak ty jejich reakce v tuhle chvíli nejsou žádný, nepřišly, zatím to nikdo nekomentoval. Další novinka, ta se týká hry, pardon, ne hry filmu, Super Mario Bros, respektive uh, Super Mario Bros ve filmu, jak se to u nás jmenuje. Nintendo totiž oznámilo další Nintendo Direct, uh, který proběhne 9. března, z našeho pohledu ve 23 hodin, ale potrhujou a říkají, je to jenom o tom filmu, uh, žádný hry, jenom ten film, uvidíme tam finální trailer. Takže 9. března bude finální trailer v noci, ale zároveň společně s tím, ještě uh, to si všimli fanoušci, došlo ke změně v distribučních plánech a změnila se data premiér různě v různých regionech. Pokud jste se těšili na ten film, tak víte, že u nás měl mít premiéru už 28. března, s tím, že ale třeba v Severní Americe až 7. dubna, takže ten rozdíl byl docela velký. Neříkám, že to není jako výjimečný, ale prostě většinou to bývá tak jako blíž k sobě. Každopádně takhle to mělo být, ale Nintendo to upravilo a teďka to vlastně připadá na 7. dubna víceméně všude ve světě a kolem tohoto data se to točí i v jiných regionech, než je třeba severní Amerika, Takže u nás konkrétně došlo k posunu na 6. dubna. Takže u nás až 6. dubna. Další novinka ta se týká nových českých her, respektive několika českých her, ale to celý zastřešuje vývojář Petr Šimunek, což je člověk, který na sebe upozornil už před několika lety skrze svou hru Engine Evolution, o který jsme na Vortexu psali. Petr byl i u nás ve Vortexu na Pokecu a samozřejmě roky ubíhají a Petr dělá na celý plejádě dalších titulů. U Engine Evolution zůstal, každý rok vydává nový díly, takže vyšel 2020, 2021, 2022, na týmu už je zápis pro 2023 a uh, pořád to posunuje dál. Ten aktuální ročník, tedy ten 22, který ještě aktuální je, tak ten láká na 150 let závodění v jedné hře, multiplayer pro 12 hráčů, 90 historických strojů ze sedmi zemí světa, 25 tratí, už zdaleka nejenom motorky, ale taky třeba i historický nebo moderní formule. No a ta chystaná novinka Engine Evolution 2023, to má být v červnu a již brzy bychom se měli taky dočkat demo verze. Nový ročník například nabídne stovku strojů, tedy asi o 10 víc a 40 tratí, takže takřka dvojnásobek. Ale, jak jsem říkal, tím Petr nekončí, protože dělá na dalších dvou projektech. Uh, co se týče toho prvního, ten už oznámil loni, ten se jmenuje Trail Down, Downhill Mountain Biking, je to jízda na horském kole v drsném terénu, úkolem je dosáhnout nejlepšího času v nějaký desítce úrovní, který, pardon, v desítkách úrovní, který Petr pro tuhle hru připraví. Mluvím o budoucím čase, protože tahle hra vyjde až trochu později, nebude k dispozici letos, ale až v příštím roce, pravděpodobně ve druhém čtvrtletí. Čili to je ten jeden projekt. Ale mnohem blíž je úplná novinka, která byla oznámena teď v těchto dnech, a to je hra, která se jmenuje Bitva Uhořic 1423 mají o sérii takových jednoduchých miniher, kde budou hrát solo nebo až ve čtyřech hráčích, kde se bude obrazovka dynamicky rozdělovat na takové jako sektory. No a v rámci téhle té hry, jak už ostatně ten název napovídá, bitva u Hořic, tak prožijeme bitvu u Hořic, i když ta je historicky taková neúplně přesně zmapovaná, každopádně je to samozřejmě bitva, která se odehrála v průběhu husických válek a tady tedy pod velením Jana Žižky budeme prožívat ty vlastní útrapy. Stejně jako Trail Down i Hořice nebo bitva u Hořic výjdou nejdřív jako Early Access, s tím, že ale nepůjde o free-to-play tituly, jako je to v případě Engine Evolution, protože ten popis, který k těm hrám je k dispozici, si tak vlastně schodně říká, že cena uh, toho early accessu zůstane po celou dobu předběžného přístupu stejná, ale mírně se zvýší, až by měla být ta plná verze 1.0. Uh, Bitva u Hořic 1423 vyjde 17. dubna, takže na dohled. Uh, nicméně to bude ten early access, nezapomeňte na to. Plná verze, tedy dokončený, to bude v rozmezí půl až jednoho roku. Takže tolik k práci Petra Šimůka. Další titul, nebo další věc, o který se budeme bavit, to je nová hra od studia Moon. Uh, to jsou autoři Oriho, obou těch dílů, logicky, Ori and the Blind Forest a Ori and the Will of the Wisps. Uh, je to projekt, který ještě nemá jméno, ještě není kompletně představený, ale zástupci Moon Studios, a konkrétně je to CEO Thomas Mahler, uh, o něm už v náznacích mluví, dejme tomu půl roku, něco takového. Uh, víme, že to bude akční RPGčko, Uh, že to bude uh, hra, která má být uh, ještě ambicioznější, než byly oba Oriové. A teďka v posledních dnech, doslova někdy od poloviny února, uh, o ní zase Thomas Máler uh, v takových jako náznacích mluví a je takový dost jako nekompromisní v tom, co můžeme očekávat. On v podstatě říká, že pokud měl být ory jejich jako v úvozovkách Mariem, tak tahle ta nová hra, ta bude Zelda. Takže na tom jako chce demonstrovat, že prostě uh, ta první mohla být designersky skvěle zvládnutá, ale třeba taková semknutější, spíš menší a taková jako intenzivnější na menší ploše. Zatímco Zelda bude rozmáchlá, velmi ambiciozní, místy trochu dospělejší záležitost, takhle já si to překládám. Každopádně ambice prostě Timu nechybí. Máler nicméně říká, že tuhle myšlenku v hlavě, že Ori je Mario a ta nová hra je Zelda, nosí v hlavě už nějakých sedm let nebo 8 let od roku 2015, kdy poprvé nad tím novým projektem začal přemýšlet. Máler pak taky řekl, že to spojení s Private Division, který bude tu novou hru vydávat, jim umožní vydat novinku na všechny platformy, tedy hlavně včetně PlayStationu, protože Ori ten byl pouze na Xboxu v rámci konzolí. Uh, taky říká, že ta hra bude mít výraznou stylizaci, tak aby bylo na první pohled jasný a patrný, že je to hra od Moon Studios. A pak taky řekl, že s touhle hrou budou hrát vabank, doslova. Že uh, prostě buď to se to podaří a bude to skvělý úspěch, anebo toto to studio zničí, doslova. Uh, samozřejmě to je takový jako drastický, uh, on sám říká, může to znít děsivě, ale on sám miluje výzvy a říká, ať se Diablo nebo Path of Exile a, a další uh, akční RPGčka, ať se třesou, protože si údajně. Moon Studios pro ně jde. chtějí revoluci v žánru uh, akčních RPGček. Někteří fanoušci jsou trochu proti, říkají, ale vždyť vy ne, jako nic neriskujete. Za váma stojí Private Division, nepochybně prostě ty peníze uh, tečou od nich a tak dále. Ale mále říká, ne, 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 prostě náš biznis je řízený úspěchem. Když se vám to nepodaří, tak prostě už tu druhou šanci většinou nedostanete. Takže my když nezabodujeme, tak prostě asi pravděpodobně ta naše sláva vybledne a my se někam vzdálíme a třeba i skončíme. Takže uvidíme. Uh, jak to dopadne, uh, to oznámení těžko říct, kdy přijde z těchto náznaků to není úplně patrný, ale jsem vlastně docela zvědavý co to nakonec bude, v jakém rozsahu a jak to pak bude právě ve finále protože oba díly s Orim jsou fakt super, moc se mi to líbilo a jsem zvědavý prostě na ten další projekt Další novinky, ty se týkají Call of Duty, teď už to bylo trochu rychlejší. Bloomberg přinesl nějaký nové informace, střípky informací, víceméně navazují na Toma Hendersona a jeho informacích o letošním Call of Duty s tím kódovým označením Jupiter. Má na této hře pracovat s Leshamer Games, má to být nějaký Modern Warfare, který nemá být pojmenovaný Modern Warfare 3, ale nějak trochu jinak. Každopádně Bloomberg naznačuje, že to nakonec asi bude jako velký, plnohodnotný titul, že to nebude vnímaný jako nějaký rozšíření Modern Warfare 2, ale prostě samostatný titul, uh, velký, že do toho začal Activision pumpovat nějaký peníze, s čímž ale přichází trochu problémy, protože uh, jak se nafoukl ten koncept té hry, ale čas vydání listopad letošního roku zůstal stejný, tak se jim uh, jako začínají malinko třást nohy, jestli to stihnou, jestli to zvládnou, jestli to nebudou s nějaký kranče jako u Vanguardu v případě Sledgehammer Games a tak dále, tak dál. Ale prej vývojáři uh, podle Bloombergu jsou teď optimističtější, protože Activision nepumpuje pouze finanční, pardon, finanční zdroje, ale taky nechává ostatní týmy, Treyarch, Infinity World uh, Raven víc jako spolupracovat ze Sledgehammer Games a že by se to prostě mělo stihnout suchým triku. <laughs> že by to nemělo být uh, nic hektického a že by to mělo dopadnout. Tak uvidíme, jestli takhle skutečně dopadne. Pak Tom Henderson ten říká, že Call of Duty pro ten další rok 2004 uh, s kodovým označením Kerberus, že má být i pro starý konzole. Tady se opírá o ten hack a informace získaný uh, skrze ten hack, ke kterým se Tom Henderson dostal. No a pak jenom se poukazuje na to, že Call of Duty pro 2024 má být vlastně posledním Call of Duty, který uh, vzniká v té uh, smlouvě, kterou uh, má ještě stále Sony s Activisionem. A na to zase upo upozorňuje Brad Smith, uh, což je prezident Microsoftu, a ten říká, že by bylo na čase, aby Sony uzavřela novou smlouvu, kterou jim samozřejmě nabízí. To je ta desetiletá smlouva o tom vydávání Call of Duty na PlayStationu. A tak dále. Takže zase další část těch akvizičních bojů to se neustále připomíná a je to tady pořád na stole. Další novinka, ta se týká remasterované verze Spidermana od Insomnia Games, ale ty pc verze, protože výváři z Nixes Software, který měli ten port na svědomí, tak vydali důležitý update a ten zlepšil fungování této hry na počítačích, protože už ta hra umí líp využít víc jádrový procesory, jednoduše řečeno. Takže běží líp, rychleji, plynulej. A samozřejmě se to týká Intelu i procesorů od AMD. Zároveň taky řeší nějaké problémy se zamrzáváním obrazu obecně, řeší, že už se nepřeplňuje paměť, takže ta hra nekrešuje, nepadá. Taky přišla nějaká optimalizace pro sestavy, které mají méně než 3 GB paměti a nepadá údajně už ani na Steam Decku, když změníte nějaké nastavení. Takže příjemný zlepšení, snad se to projeví nějak plošně. Další novinka, ta se týká Battlefieldu. Výváři z DICE pro Games Industry potvrdili, že staví nový tým, který se bude zabývat singleplayerovou částí v nadcházejících Battlefieldech. Něco takového už jsme tady mohli slyšet. Loni mluvilo se v souvislosti se studiem Ridgeline Games, to je studio, který Loni založil Markus Lechto, to je spoluautor Halo. Tak ten založil tenhle ten tým a právě na ten tým měla padnout ta úloha, že bude dělat single player pro Battlefieldy, ale prostě DICE teď říká, že jako chtějí být trochu blíž, že to dává smysl, že prostě jedna buňka bude operovat prostě tady a druhá zase tamhle a že to jako spojí dohromady, že jim to prostě dává jako nějaký logický vyústění, aby se do toho DICE zapojilo taky. Čili teď víceméně prostě staví ten tým, hledají do něj nějaký vhodný kandidáty a říká, že chtějí zaujmout hráče tradičními prvky Battlefieldu na té kampaně, tak jak jsou zvyklí z těch předchozích dílů, kde ještě kampaň byla. Tak uvidíme, co bude z tohohle. Další zpráva ta se týká MMOčka New World, který přechází na systém sezónního obsahu. Je to reakce na kritiku, která se snesla na tu hru a vlastně která měla za následek i asi odliv hráčů. Jednoduše nepřicházel dostatek nějakého koordinovaného obsahu do té hry, takže výváři se rozhodli opravdu najet prostě na ty tvrdé sezony a od 28. března odstartuje ta první z nich. pak na ní logicky asi v tří měsíčních intervalech navážou další a hráči se můžou těšit na bezplatný i prémiový battle pass, řekněme, nebo season pass, který vám dává nějaké odměny. Uh, ty odměny jsou rozvrstvené do 100 úrovní, takže uh, budete moci stoupat poměrně dlouho. V součástí těch, těch sezon bude vždycky část nového příběhu, uh, nějaké těžké výzvy, uh, nebude to pay-to-win, to se hráči nemají bát. Uh, ačkoliv uh, v tom placeném season passu nebo battle passu budou i nějaké předměty, takže pro nebudou jako overpower, že to budou předměty, které mají být do úrovně asi 600 uh, toho gíru, uh, toho gíru. A zároveň to taky mají věci, které se jako dají najít v té hře, včetně nějakých perků a tak dále, který prostě jako lze získat klasickým hraním nebo třeba i plněním toho bezplatného season passu, battle passu, Čili prostě se chtějí vyvarovat tomu, že by to někdo označil za pay-to-win. A logicky v tom placeném season passu budou i kosmetické věci, ale ty neovlivňují hratelnost a ty už samozřejmě nikde jinde, než v tom placeném season passu k dispozici nebudou. Tak snad to hře prospěje. Předposlední novinka, ta se týká Half-Lifeu, toho původního z roku 1998. Protože Half-Life se pomocí modifikace dočkal ray tracingu. Je to podobná situace jako u Quake, jako u Duma, jako u Portálu, když tam to bylo takový jako polooficiální skrz NVD, jako u Maxe Payna třeba. Tak jednoduše, prostě tahle stará hra, kterou určitě spoustu z vás pamatuje, hrálo ji, mají rádo, tak tahle stará hra velice prokoukla, protože ty efekty raytracingu fakt vypadají velmi dobře. To video to demonstruje úplně skvěle. autorem tohle toho modu je Saltim T, celkem známý člověk, pohybující se v téhle scéně už asi rok to ostatně týzuje, že na tom pracuje, a teď je to konečně venku. Můžete to stáhnout zcela zdarma, nainstalovat a hrát. Ta instalace není těžká, je to prostě stažení z Githubu a rozbalení nějakých složek, takže je úplně easy peasy. A fakt vypadá super. Minimálně je to další důvod a motivace říkat partnerům a partnerkám: Hele, počkej, jdu hrát Half-Life, protože teďka je tam Ray tracing, ale ve zkušenosti jdete jenom hrát znova Half-Life, třeba po 359. nebo něco takového. No a úplně poslední zpráva ta není teda nějak veselá, ta je naopak velice smutná, protože mluví o umrtí člověka, který je velice důležitý pro herní branži ačkoliv se třeba nemusíte tolik uvědomovat. Stýká se hudebního skladatele, hudebníka Tory Okady. Je to člověk, který skládal hudbu k různým reklamám, k filmům, hrál ve skupině Moonriders na klávesi, ale my hráči ho velmi důvěrně známe skrz jeho práci, protože on je autorem té znělky k logu PlayStationu. Taková ta sekunda, takový ten zvuk, který automaticky si spojíte s tím, že je to logo PlayStationu nebo že je to uh, znělka, která se objeví před uvedením nového traileru, tak on je autorem a bohužel tedy uh, v 13. února letošního roku uh, skonal. A není. Uh, čili uh, je to sice smutná věc na závěr, ale uh, myslím, že docházíme do bodu, kde už prostě uh, ti, kdo se týkají, nebo ti, kdo se dotýkají herního vývoje nebo uh, světa her, uh, jednoduše odchází, už nejsou mezi náma. Tak je to jenom poukázání a uvědomění si tedy, že uh, tady nejsme navždycky. Tak uh, tolik k tomu, tolik uh, i k novinkovému souhrnu. Snad jste, snad jste odešli spokojení. Vím, že to nebylo úplně snadné mě poslouchat tady skoro hodinu. Taky mě dost bolí krk, protože nejsem úplně v kondici, ale jsem rád, že to zvládli. Uvidíme se v pondělí u Vidcastu, ten je natočený, Uvidíme se u novinek a u dalších nějakých streamů a dalších věcí. Snad v lepší kondici. Užijte si víkend, mějte se moc pěkně. Děkujeme za vaši přízeň a brzy opět na viděnou.